to dost dlouho. No, prosím, jak račte, ale venku. Paní, schovejte tu houkačku, než se dostanete do maléru, ano? Mně je to jedno! Kde jsem svoji pistoli? I s pouzdrem, dělej, položí na stůl. Co tady vyvádíš s tou houkačkou? Zabiju detektiva Karelu. Ty se zabít Karelu a proboha proč? Myslíš, že to tvýmu muži pomůže? Mýmu Frankovi už nepomůže vůbec nic. Jak to? Frank včera umřel v kriminálním špitále v Castleview. Podívejte se. Váš manžel je přece mrtvý. Tím mu nepomůžete, když zabijete spoustu nevinných lidí a ještě ke všemu sebe. Kdyby ta flaška bouchla. Já se ho už milovat. No, ta flaška na stole je prej nitroglycerin. To má být? Ta flaška nitroglycerin. Bomba! Bum. Bomba? Ach, manžel je jenom, hej! Počkej. On se tady nevrhl. Víš, nikdo z nás nechce, aby ta lahvička spadla na zem. Kdy se na vás vykašu, paní doťma? Zvednu to sluchátko a zavolám. Tak ti sejmu. A nebojíte se, že vám to bouchne ten nitrák? Starou velu se bojím. A už to neříkáte tak jistě, co? Ale drž ho, musím rade, jo? Pracky na vrch, ty nebudeš se dotykovat toho! Pracky na vrch! Všechny radici! Angeliko! Ty taky špinavý policajt. Nechtěla Angeliku pustit. Co by si dělala, kdyby to byl tvůj muž? Šla by si Frankovi do Jolly vypálit dlouhé oči? Šla. Protože oko za oko, zub za zub. Ale... Za to tě nenávidím a za to tě taky zabiju. Vypadni. Vypadni, mocáci, nebo...